Takže nazdar, já jsem Denny a tě vítám u mého prvního videa ze hry Stranded Deep. A jdeme na to, takže vybereme si ostrov, na kterém chceme začít hrát, tak vybereme si třeba tento největší. Dáme New Game. A už to jede. Až budu vařit, tak se vám ozvu, zatím tak už jsme tady a už nám to jede k našemu ostrovu. Takže jak bychom měli teďka vidět, takže musíme začít. Musíme hledat styky, kameny, něco, aby jsme se udrželi naživu co nejdýl. Hlavně, aby jsme se dostali zpátky, aby pro nás přijela helikoptera, nebo co to je. Čekaj, to musíme nějak vzít. Myslím, že prvním točítkem na myši. Toto hra, že si možná je to survival. Jinak v této řadě, abyste přežili co nejdřív, že jste ztroskotali. Tak jdeme na to, že sbíráme si nějaký styky. Budeme se je dávat postupně. Takhle semhle. Jsme viděli, kde to pak všechno máme. Pokud si něco vykraftíme, jinak se kraftí Cčkem. Pak všechno vysvětlím, teď můžu teďka vzít ten kámen. Tak jdeme nějaký trap, nevím vůbec k čemu to je, to se všechno dozvíme. A bude to navíc epizod, nebude to jenom jedna epizoda, nevím, jste si mysleli, takže třeba tak 6-7 epizod to určitě bude mít. Proto, jestli vám to bude líbit, tak mi se ten pustit do hraní. Máme další styk. Takový kivlíček, nevím čemu je. Snad se nám bude hodit. Další trap. Další rok. A ještě kámen. Taký prasátko. Omlouvám se za křik a pokračujeme ve hře. Skončili jsme u toho prasátka. Teď dáme další styk. Určitě to prasátko zabijeme, nebudeme ho šetřit. Si nemyslete zase takový. Potřebujeme jídlo, hele, takže jinak, když zmačkneme F-ko, tak nám to ukazuje, jak jsme na tom, kolik máme jídla, jak potřebujeme spát a vody. Jinak, tady jsou nějaký raci, určitě je to rak. Tady hele nějaký, co to je, to nevím, nějaká blbost. Ale tam je další styk. Tak si budeme vykraftit nějaký takový ten pěstný, hele co to je. A zase brát, to asi musíme pak vytěžit. Tou sekerou. Vezmeme. Ale to můžu taky vzít. Jo, můžeme tady taky. Co to? Co to je? OK, vezmeme to. OK. Jo. To si vzít nemůžeme, to je škoda. Další styky vezmeme. Se chvilku rozjíždí, už se to rozjíždí. Vezmeme kamenej. Roky. Ostrov nejsem tak chudý, jak jsem si myslel. To je naše prasátko, budeme mu říkat Pepe. Který je určitě víc. Jo, tady je další prasátko. Jedno bude Pepe, jeden bude Tonda. Tak a dáme craftit, jdeme se to všechno sem naházet, aby jsme mohli craftit, takže tady. Tak zmačkáme Cčko. A už se craftí, takže tady to potřebujeme. Jo, máme na to, takže craft. Nice, se sem spožíme třeba. Tak vezmeme si to. To nemůžu chytit. Jo, máme to. To vypadá jako, je to prostě takový kámen, který budete takový ty jongy. Tak, a z toho padá nějaký ty provázky. Tady další. Tak. Tak. Za chvilku budeme mít takovou sekerku, kterou vám teďka ukážu. Kterou teďka budeme na ní šetřit, vám ukážu teďka Cčko. A tady tu. A z tady té sekery můžeme udělat tady tu sekeru. Ta je o hodně lepší. No vypadá i vzhledově líp. A pak se to budeme zvyšovat, že budeme luky a takový cent. Pokud nechci budeme na začátku. Ale to snad ne. Tak. V dnešním díle si postavíme asi trošku uděláme si campfire, co to je prostě ohniště, pak se tomu říká. Pak nějakou tu bejsku. Nějaké to ještě blbosti, no to asi bude stačit. Teď půjdeme tam, kde máme naše to, nebo co, kormidu, nebo co to je, nebo jak se tomu říká. Tak jdeme zase craftit. Máme to docela hodně. Topko. No je to docela hodně, až moc hodně.
Vůbec nevím, kam to teda budeme dávat, vůbec nevím. Čemu je tady to? To se asi z toho udělá víc těch dřev. OK, tak teď zmáčkám Cčko. A vykraftíme si tuto sekeru. Jo, teď musíme ještě toho hnedka zjistíme, co to je. To je tohle, jo. Já mám nějaký ty provázky, crafting. To jsem takovým hodím, nevím. Vezmeme si to. Se. A už ho máme. Jo, tady jsou no. Čekej. Pořád 3, ještě to chtělo tady ten stůl. Takže se položíme. Teď postavíme na rychlovku campfire. Cčkem. Tak musíme teďka najít. Bude někde tady. To najdu. Nikdy ho jako nevidím. To asi ono, ne. Hele, asi už na to budeme mít, takže... První uděláme tu sekeru. Takže uděláme první tu sekeru. Děláme si teďka rychle sekeru. Musíme najít takový ty provázky, tady to je ono. Chybí nám jeden. Tak a jdeme si to vykraftit rychle. Sebral jsem to, jo. To rychle vykraftit. Teď nevím, kde jsme bydli. Jo, tady jsme. Půjdeme sem. Cčko. A jo, ještě musíme vykraftit ten provázek. Položíme sem. A tady máme kraba. A máme sekeru, nice. Teď budeme skácet palmu. A z té palmy nám padnou prostě takový... my tady máme palmy. Jo, tam je dobrý. Takový listy, z kterých si pak můžeme udělat takovou malinkou postýlku. Ne, kácet. Káče se docela dlouho. Se dobrý suroviny na to, aby jsme káceli nějak rychle. A je to dole, nice. A tady kokosy z toho padají, koukám. Takže dobrý. Ale té hře je to dobrý, že můžete po těch stromech i lézt. Takže to je dobrý. Třeba jenom ty listy, to dřevo nám ničemu teďka zatím. Tak mám teďka ty listy. Tady to je ono, jo. Už se to ničí. Mám ty listy, pojďme si postavit nějaký ten nějaký stánek. Ničíme to vůbec. Já myslím, že jo. Jo, ničíme. Dobrý, už to bude. Snad. Jak se to dělá. Snad to ničíme, určitě snad to ničíme. Jo, je to tam, bereme. Kolik máme? 4. To by mělo stačit. Určitě, snad jo. Stále 4, myslím, že pokud jsem slepej. To rychle zkraftit. Tady je Cčko. A tady to. A jeden lež. To jo, to bude se. Máme na to. Ne, musíme najít teďka ty malinký blbostky. Tady to myslím, že? To je ono. Teď nevím, kde máme. Teď nevím vůbec, kde máme. Pokud jsem teda nevyhodil tu sekeru. Ale spíš jo. Jo, tady je. Ještě je zahodil. Jako se seknem. Třeba najít 4. Tady. 1, 2 už. 3. 4. Jdeme si to rozkraftit a máme nějaký stán. Si dáme někam tam trošku do toho lesa už. Jo, ještě jsem zapomněl. Sem položím, vezmeme to. Cčko, stánek. Máme to. Si položíme trošku sem, hele, takhle tady. Tak. A můžeme večer spát, teď si to saveuje. To je dobrý. Že si teďka uděláme, se podíváme, jak se dělá campfire. To prostě ohniště. A to je tady dole, jo, tady. Z toho potřebujeme, to nevím, kde vezmeme, to je to na opejkání. Jo, styky. Ty máme tam vzadu. To si nakládáme. A to už asi bude video vše. Bude asi stačit. Bude další ty kapitoly a takový. Takže se na to těšit. Půjdeme sem. Méně. Jo, craft. Dáme ho takhle samhle.
Teď nevím, jako zapálíme to jedno, to půjde můžu savenout. Save. Tak. Game saved. Takže dámy a pánové, to bylo pro dnešní video vše. Já se s váma loučím a u dalšího videa zatím čus.